Jakary, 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 jakary. Běží vstříc dobrodružstvím, vždy je rychlejší jako stín. Jakary. A malý blesk. Jakary. A malý blesk. Pomáhá svým kamarádům z prérie všem zvířatům. Jakary. Jakary. Jakary a dlouhý luk. Co to? To je luk. Páni, ten je ale veliký. Čí pak asi může být? Proč mu chybí tětiva? Haló? Haló? Tak a je to. Bylo těžké najít tětivu pro takový luk. Většina byla krátká. Žádný lovec z našeho kmene nemá takový luk. Nikdy jsem tak velký neviděl. Zkusil si ho natáhnout? Ne, ještě ne. Je to nemožné. Dřevo je moc tvrdé. Ani pořádně nenapnu tětivu. Třeba je to nějaký posvátný předmět. Žádný člověk není dost silný, aby používal takovýhle luk. Podívejte se. To je velký. No ten má asi sílu. Znáte ho? Ten musí být ale silný. Je veliký. A to je jistě tvůj luk. Dal jsem ti na něj tětivu, nevadí, že? Mluv, jak se jmenuješ, příteli? Nestyď se. Na co čeká? Proč neodpoví? Pozor. Viděli jste to? Neuvěřitelné, viděli jste to? Ten musí mít obrovskou sílu. Není pochyb, že luk patří tomuto muži. Nechce nám ublížit. Mluv, velký cizinče, všichni jsou na tebe zvídaví. Co pak nemáš jméno? Pozor. Zase stříle. On nezná náš jazyk. Nebo nemluví vůbec. Musíme jenom najít způsob, jak se s ním domluvíme. To mi vnuklo nápad, Jakary. Uvidíme, jak bude reagovat na tohle. Výborně! Myslím, že Jakary má s naším velkým přítelem pravdu. Snaží se s námi komunikovat. Aspoň, že nás slyší a ví, že se ho na něco ptáme. Jakým jazykem myslíš, že mluví? Jak se jmenuješ? Chceš jeho luk? Je možné, že má jeho jméno něco společného s lukem. Když nám nemůže říct, jak se jmenuje, tak mu říkejme dlouhý luk. Dlouhý luk. Obr se jmenuje dlouhý luk. Vítej, dlouhý luku, já jsem klidná skála. Jelikož jsou tvé úmysly dobré, můžeš u nás zůstat, jak jen dlouho budeš chtít. Odkud jsi přišel, dlouhý luku? Asi tady sám? Rozumíš tomuhle znamení? Sám. Nemyslím, že by rozuměl znakové řeči. Doufala jsem, že se snad domluvíme takhle. Třeba se nenaučil ukazovat. Ale znakový jazyk užívají všechny kmeny. Je možné, že ani nevyrostl na pláních. Přišel jsi z hor, že ano? Já už vím, jak se užívá znaková řeč. Jestli chceš, tak ho to naučím. Dobrý nápad, Jakary. To bude nejlepší a my ti pomůžeme. Co kdybychom s tím začali hned? Polévka, tu máš. Chceš jíst? Rozumíš mi? Jíst? Jestli se učí tak rychle jako jí, bude za týden umět všechno. Nepotřebuje znakovou řeč, abys poznal, že má pořád hlad. Představím tě svému kamarádovi. Ale teď musím do postele. Dobrou noc, velký luku.
Tohle je můj přítel Malý Blesk. Je to nejrychlejší kůň na pláních. Poslyš, Jakary, ty máš vždycky štěstí na moc zvláštní kamarády. Jestli si mu slíbil projišťku, tak na to rovnou zapomeň. Haha.